den. Já se omlouvám, tentokrát jsem to teda zdržel já, ale měli jsme takový celodenní jednání, pořád jsem musel něco řešit jiného, takže jsem se ani moc nestihl připravit a nakonec zase mě selhala technika, takže jsem to musel přehrát na jinou flešku. Takže znovu vás teda vítám a první bod je, že zapisovatelem zápisu bude paní Nováková, ověřovatelé zápisu budou pan Kilár a Schreiber, jsou tyto dva. A první bod jednání je schválení programu. Takže to je, jako druhý bod bude rozpočtové opatření města Stárkova, rozpočtové provizorium města Stárkova na rok 2014, rozpočtový výhled města Stárkova na několik let dopředu, pak je seznámení se se zápisy kontrolní a finanční komise, pak sestavení inventarizační komise, revokace usnesení zastupitelstva o prodeji některých pozemků, to pak vysvětlím u toho, informace o připojkách k nové kanalizaci, to je asi to nejpodstatnější, když vás tady jste. Informace o záměru vlaku Náchod vybudovat nové propojení.